Čoky, joky, hoky, toky. A to je vlastně Rajer. Subscribe. Yeah. A v tomto videu lidi. Tady budu jíst v tomto videu tady. To. Co vám tady ťukážu. A to tady budu pít tady. To je ten Big Chunk. Expresso milk. Dále pak tyto spreje vypiju nebo sním, nebo to si to nastíkám do pusty, nebo to prostě spořádám. To teda spořádám, dále pak tady ty žvíkačky. A tady tento med, to je tady ten med, takhle s kytičkami. Košický med. A pak ještě nakonec tady s ptákem tady s plamenákem tady ty zase praskové, to jsou jako lidátka, co se namáčí v těch praskových krystech. Takže to je další věc. No, takže lidi, já jdu na to lidi, je. To bude masakr. Tak já bych první otevřil tady ty spray asi. To jsou takhle nějaké tady ty postavičky, že to je takový jakýsi mutant, takový jako robotický robomutant nebo cílový mutant. Červený, modrý a zelený s robotickou rukou. A ten zelený s robotickou rukou má oranžový jazyk. Ten modrý, oni má všichni doplazený jazyk. Ten modrý má blondětce vlasy, že má čínu. A ten červený teda afro. A okolo jsou takhle nějaký jako ty postavičky, takhle nějaký ty minioni. Nějací okolo minioni a to je teda tohleto jako ten candy spray, no a to se stříká do pusy. Bude. Ale je tady nějaká gumička tam. No a musím to vzít teď takhle za tu pásku s šipičkou. A podle toho to celé otevřu. Takže pásku s šipičkou hezky. Jde to dobře otevřít. Takže pohle. Takhle už tady otevřít. A ty jsou si spray, no? Jo, je dobrý, no? Je dobrý. A oni jsou jako spojeni dohromady. Že ono to se nejde vyndat. Nějak. Já to ještě zkouším. No, oni jsou spojené takhle 3-1, no. Tak to je tady ten oranžový. Tak je brej. A zraj. To zraje taky brej. Já to zkusím nějak odmontovat. Než to půjde. Jak to udělat? Je. Já chci z toho sprejíčka nějakou tu. Jak se z toho rindat? A to z toho chci vyndat, ne? Ne. Je tam asi nějak přelepený. Jo. To bych musel si tě
A to zkusím udělat. Takže tady to je takhle to vodělání tam a to jdu žít. Takže pojíče. Ještě je on ráno. To jak to dělat? Takže tady další. Tady ten. Jablíčko. On je taky dobrý, ne? A je to, no. Jsou sladoučky, jo. Vynikající. No to je... No to je... Teď to je to... Lizánsko. Takhle. Prasklý lizánsko s prasklým práškem. Takže se... Na věc... Je. Yeah. To bude vás. Je. To bude jaký tady. To bude nějak, ne? Já myslím, že to bude dobrý. Jdeme na to. Já teda myslím, že to bude dobrý. Jo, tady lizátko. Like. Like, like. Subscribe. Takže tohle je to lyžátko. Ono nějaké milové, no. A tady je takhle ten prášek. Já se to má namočit, no. Udělá, jasně, jo. Jak to bude ono, ale... Je. Já už jsem asi pošel do pusy. Je. No to... Teď, to je čas tady toho lajku. Lajky milou. To je tady malé řezo. Lajky milou. Ještě já tady to, tady ten Big Shock. Big Shock vynikající. No, ještě mám tady ten turecký med. Nebo turecký med. Takový jako košický med, ale moje to turecký med. Akorát, že tam ještě ta natřená ta čokoláda. Tak. Takže med je tu. Tak tady to je ten vynikající med, už jsme si na něj, to je on, no to je ono. Je, yeah, no a ne, mediček, to je vždycky med, co říkám, no, data. Je. Yeah.
Je to hezký Big Shock. Slyský Mario. To je dobrý Big Shock, ale. Big Shock Expresso Milk. Yeah. Oh yeah. Don't swear my hoo. That's a good guy. Yeah. Dobrý košický med. To je zároveň dobrý košický med. No boutky. Takže to vypadá, no. Já potom kuchyčky mezi bublám, ale dobrý. Bubli. To je dobrý, no. Je to obrázek, že nebude krásný. Se zrničkama, nějakýma lističkama. To musíš mít. No a tohle to nemá chybu. Tohle je masakr. Černá žlutá, co jsi přát? To jsou hezky balíčky. No. Met, vynikající met, s hříškama met, já ten met miluju. To je dobrý met. To stane dobroučky. Ten met se úplně rozplývá. Dobrý met. Tak pěr. No a teď se budu na ty žvíkačky, jo. Co tam mám ještě? Žvíkačky si snou ještě. Tady ty žvíkačky, tady mám. Takže jdu na to. Ty právě nějaký ty petany, ne, úplně. A tady to nejsou petany. Tak zabalím v tom baném papírku, na to se mám otevřít. To je ta žlíkačka, no. Už je nějaký žlíkačky ještě máme. Ne. Vlastně žlíkačky.
Bubblegum. Jak to voní? To bylo lepší, jak tam ty předtím, jak tam na mě přelepil ten papír, když tam nebyl přelepej. Kdyby bylo odklípej to šosano udělat, no. Ještě mám čtyři? Ne. No, A... Dva, tři, ještě. To nemá chybu. To ještě poslední výkačka. Už jsou výkačky. No malet. Už je v puse. Kačka. Dobrý. Lidi, lidi, takže bych fakt jsem vypil. No lidi. A já takže se sami rozloučím. Takže to jim měl, že lidi komentář, like, dobrý. A já režim se sami rozloučím. Subscribe, tak si jdeme tady, šu za to bus. Mas ali, está aí.